Já možná jo, ale celkem koukám zbytečně. To by on byl v mém životě někdo. A? Kdo byl pro mě strašně důležitý? To máme každý. No ale teď jsme to platní, třeba. Ale já víte, třeba se na vás taky můžu vyskovat. Já se potkávám v životě s prezidentem a já jsem... Já vím, kdo jsme našli kůži laboratoře. Tak dvě možnosti, kdo to je. Řekni. Podělí hlady. A on který až pátek Monda. No, no, no. Absolutně. Tak jo. No a teď... Tak. Patrlo, no. To takové nedůležité. Jo, jo, to? No. Děláte něco? Jako mě? Ne, trochu jako jo. Cítím nejstrasnější zatlak. Extra autor, ty. Co? Jestli nějaká nepůjč. Jo, to jsem říkal. Proč mám ty, teda? Hele, Tak to uhádnu, no. Já se všechno za má dírku. Jsi nějaká... Něco zaděláváš. Něco z někam strkáš. Ty se strkáš. Oni tě někam strkají. Někdo tě většině tam strčí. Ale kam? Hele, kam kdo chce, to bych tě nechal vidět. To jsou skvělý věci. A bolí tě to, když jsi věc? A bolí to toho, koho? Jajda. To víš vyprávět? Ale... No. Třeba byla jedna, jo, a to bylo jisté, že... Tak to já normálně jako štampla. Nebo punčoky. No, prostě masoky se tam. No. No to jo, no, to je tak pěkný. Takže ty seš... Ty seš jako, ty, které používají jako lidi, který jako spíš inženýři, ne? No, který tajný. Hele, a... A kdy jsem tam byl? Já vím, kdo seš. Ale nevím, kdo... V Německu jsem byla. Včera jsi byla v Německu. Ne, tak. Na uchu. Včera jsi byla to na uchu v Německu. Ne, včera. Ježi, já si to nepamatuji. Nepamatuji. Jasně. Já totiž, ty seš dvě věci v jedný? No, já jsem jenom jedna věc. Jedna. A proč si to skrkáš do pusy? No, ty doufáme. Musím se posadit. Ty si tam jít, jsme to trošku vyvětrali a občerstvili a vytvěděl klub zase na kole působnosti. Nemoc na něj, on by jenom hledá oběd, jo? Ne, ne, ne. To tady je první hra. Tak to vymyslel ten schovák.
Měsíc někdo jako ještě takhle dělá, ale to jako teda dobře, no to jste to chtěli. Jako můžu zůstat to mezi náma. Prakticky teda, že jo. Když to jako samozřejmě doufám postavit Facebook, ale... V televizi, že teda někdo může říct, jo, ale to dělám, to ne. Řekni, jak jsme vyprávěli o těch bázních, jak jsem minule zase na záchodě, že to musí prostě ale no. A to je, že to na hlavě bylo? A ne. Říkáte, že ho něco zamkne v sobotu v neděli, no. Prostě, že děti jsou něco toho.